You think we should do something about the BODYS? To má zajímá jen ošklivce a šeredy, protože dovede utajit jejich ohyznost. To má není můj případ. Věděli jste, že jich už bylo objeveno přes 1000 druhů? Páni, a co ti, co ještě objevení nebyli? Ti asi s tím objevením čekají na nás. No a nebo třeba na vás.